Já myslím, že super. Přichází semka mladí, starší lidé s dětmi, odpočnou si tady, dobijou taky baterky a zároveň nám řeknou spoustu zajímavých podnětů. Takže to vlastně splňuje oba dva účely, proč jsme ty sousedské setkání dělali. Proto, aby se lidé potkali, odpočali si a zároveň, aby měli šanci nám říct co nejvíc zpětné vazby. Hodně řeší zeleň, taky cyklodopravu a spoustu věcí, vždycky jako konkrétně v tom daném místě, jako je přechod pro chodce, nebo nějaké konkrétní věci, které trápí v tom daném místě, kde žijí. Tak určitě třeba tady na Brno-Středu, kde jsou modré zóny, tak ty lidi prostě trápí nějaké jednoduché povolení. Jednoduché povolení, když se třeba stěhují, nebo když mění okna, nebo přijedou nějaký z řemeslníci, tak jasně fungují nějaké ty hodiny. To je jako fajn z pohledu toho zastavení, ale problém je, že u mnoha domů se prostě zastavit nedá. A potřebuješ nějaký vyhrazený parkovací stání na ten jeden den. A tohle dneska nefunguje a dělá se to takzvaným ZUKem, zvláštním užívání komunikace, je to strašně papírový a problematický, šlo by to hodně zjednodušit a hlavně se elektronizovat. Tak já musím říct, že samozřejmě spousta komunit ve všech městských částech nebo v hodně městských částech takováhle podobná setkání dělá, ale my jako Lidovci a Starostové určitě s nimi budeme pokračovat nadále, ať volby jsou nebo nejsou.